Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dalšího videa z RBRka. A dneska se společně projedeme na Slovinsku. Rozhodl jsem se pro takovou neúplně profláklou, trošku netradiční kombinaci vozu a RZ-ty, protože je stále co objevovat. Nedávno jsem objevil právě tuto RZ-tu a ano, skutečně je co objevovat, protože pořád jsem možná tak 70% všech RZ, které ve hře jsou, snad ještě ani jednou nejel. Je jich tam opravdu hromada. A nedávno jsem právě objevil jednu, která mě zaujala. Rozhodl jsem se, že se s vámi o ten zážitek podělím. No a rozhodl jsem se, že usedneme do vozu Ford Escort MK5 a Cosworth. A je to parádní mašina, tak uvidíme, snad to bude snad za to, snad si to užijete. Pokud ano, budu rád, když videu hodíte palec nahoru, napíšete nějaký komentář, vaše oblíbená kombinace vozu, trati, RZ-ta, pešte, dejte se, díky vám všem za podporu a přízeň. No a vletíme na to. Co si říct v krátkosti, bude to tedy rally Železníky na Slovinsku a konkrétně její varianta z prvního ročníku, nepletuli se 2014, kde se tam jelo. A je to velice zajímavá RZ, která má takřka skoro všechno. Je to RZ asfaltová. No a jak jsem zmiňoval, pojedeme s vozem Fordem Escort Cosworth RS MK5. Parádní mašina, ta se proháněla a svištěla po rally tratích v letech 93 až 98. Ford ji jakoby stavěl s myšlenkou, že prostě chtějí vyhrát. Že chtějí vyhrát mistrovství, což se, spoiler, nepovedlo bohužel. Ale přesto to byl solidní vůz, konkurenceschopný vůz a vyhrál i dost rally. A zasloužili se o to mimo jiné borci jako Carlos Sainz, Tommy McKinnon, François Delecour a pár dalších borců, takže nebyl to špatný stroj, určitě ne. Hnedka jakoby od původních jakoby testů prokazoval potenciál a dobrou rychlost a je to mašinka, se kterou se parádně jezdí i tedy ve hře. Už měl tedy jakoby sekvenční řazení na sekvenční páce, čili ne háčko, a docela slušná bestie. No, rozbylo asi mých úvodních keců a vletíme na to, snad si to tady užijete. Určitě neberte v potaz tu mou jízdu jako něco směrodatného, jako něco úžasného. Já jsem kopyto, ale přesto i přes mou špatnou jízdu si tohle užiju určitě. Já doufám, že i vy také. Jde se na to, dámy a pánové, snad to přežiju. Budu se soustředit, asi moc nemluvit, tak uvidíme. Vyrážíme. Vracáku. Krásně to ale plyne, tahle RZ-ta. Tady je bacha, tady je brutální džaura. Pěkně klikatilo, tady někdo v problémech. No, RZ má víceméně všechno. Technické úseky, rychlé úseky. Horské cesty. Průjezdy vesničkama. Rychlé zatáčky, vracáky. Je tu vše.
hodit na talát. A vracáků. Přehršel. Od ostrých přes táhle. Nejhorší čas pro mě. Ostré vracáky. Tady se nějak nedokážu domluvit s ručkou. Vykroužím to. Tady ten nejhorší ze všech. Tady vypadá jakoby nejmírněji, ale jasný problém. No a teď tady pozor zase mezi baráčky. Trefit můžete všechno. Po obou stranách. A další vrace. Na výjezdu fotograf. Nepříjemně postavený. Krávy. Zvířata tady máme. Jedna pravá, utáhne. No, tady se nám to pěkně utáhne. A ještě pravá. Tři pravá, do, tři levá, dlouhá a čtyři levá, rozšíří. Tři levá, rozšíří. Čtyři levá, do, jedna pravá, neveš, držte vlevo a držte vlevo, přes horizont. Bacha na slepice vlevo. Čtyři pravá. Ty nechcete rozmáznout? A takhle nechcete skončit taky. Takže celá řada obětí. A není se čemu divit. Tady kolem skála rychlý průjezd. Takhle se bacha tady na svodidla vlevo vpravo. Klády vpravo, diváci vlevo. A blížíme se pomaličku k finiši. Tady to vynáší. A budeme v cíli. A je to tam. Tak to byla jízda. Samozřejmě není kterak dobrá, ale zážitek to byl parádní. Super auto, super RZ, co na to říkáte? No a můžeme se samozřejmě mrknout také z pohledu TV kamer. Poslechnout si to z exteriéru a omrknout se na tu mou strašlivou jízdu. Dejte mi vědět do komentu, jestli jste někdy jeli na téhle RZ, s čím jste jeli a pokud třeba i přímo s tímhle eskortem. Jaký byl váš čas? Tady ta úvodní sekce, celkově ta RZ prostě, nevím, strašně se mi líbí, je tam spousta ve hře opravdu dobrých RZ, ale starší RZ
A na to, že je starší, tak... myslím, že je starší. Teď nechci kecat, ale mám pocit, že je starší. Ale je velice dobře kvalitně zpracovaná. Teďka v poslední době začínají vznikat úplně neskutečné RZ-ty. Jako třeba Gabriele Gaspi, nebo teďka Valstania se chystá na vydání. A to už je prostě úplně propracované graficky mnohem na vyšší úrovni. A je vidět, že prostě, když se chce, zabere to spoustu času a práce samozřejmě a šikovných ručiček, ale když se chce, tak i takto staré hře je možné vytvořit úplně perfektní RZ-ty i po té grafické stránce. Takže až bude Valstania dostupná, tak si ji rád projedu a třeba natočím. Můžeme mrknout i na některé další samozřejmě. Teďka jsem si prostě vybral jednu bez ohledu na grafiku, ale prostě s ohledem na to, že mě strašně baví tady jízda na ní. A užívám si také tohoto mazlíka. Nebylo to nejlepší, nebylo to ale ani nejhorší. Určitě je dost míst, kde by se dalo zlepšit. Ale na to, jaké jsem kopy, to jsem to ještě jakž tak zvládnu. Katestuju na tu moji řadicí páku, kterou mám od Fanateku, protože u ní se dá přepínat háčko a sekvenční režim. Já jsem ji používal většinou prostě jenom jako háčko, tu sekvenci se mi nějak nezdála. Ale teď ji testuju a jako dá se to, v balení s ní máte i takové vyměnitelné ty hlavice. Jedna je taková vyloženě kulatá, která se hodí spíše na háčko, a pak je jedna taková vyšší, která se hodí trošku právě na tu sekvenci, takže to ještě musím také případně potom vyzkoušet. A to už jenom takový detail. No ještě by to chtělo tu ruční brzdu, no, protože na tom tlačítku to není prostě ideální, není to ono. Akorát těžko říct, abych to tady nějak uspořádal a přimontoval, takže to se nějak vyřeší. Pokud máte nějaké tipy na ruční brzdy, tady nějaká chybička, tak to nějak blbne. Doufám, že to bude dobrý ve zbytku té RZ-ty. Pokud máte tipy na nějaké osvědčené dobré ručky, a můžou to být jak prostě no, Fanatec či cokoliv jiného, tak i například nějaké DIY, jak se tomu říká, je prostě jakoby ručně sešlehané. Nevím, co se to děje, tohle jsem ještě tady neviděl. Takovouhle chybičku, nevím, jestli to má něco společného s tím, že natáčím a stávají se takovéhle věci, ale to je maličkost. Tady ty proklaté vracáky, než se dostaneme do té vesničky. A zvykám si na tu sekvenčku, no, střídám to. Chvíli na něco potřebuju normální háčko, ručku. A to je zajímavý optický klam, tady to vypadá jako normální taková zatáčka, ale přitom to bylo brutálně jakoby z kopce a zatrhnuté, úplně useknuté, takhle to vypadalo jako taková plynulá, takový plynulý vracáček. Zajímavý optický klam. No, abych to dořekl, střídám prostě pádla, sekvenci na páce a háčko na páce. A užívám si všechny tři varianty. No, docela jsem si oblíbil tenhle stroj a je možné, že se s ním přihlásím do nějakého šampíku. Snažím se také postupně, protože nejenom, že je ve hře hromada RZ, ale hromada vozů. A ani všechny vozy jsem netestoval, neskoušel, takže postupně to také se snažím procházet a hledat si nějaké oblíbené vozy, které mě zaujímou, se kterými se mi dobře pojede, které mě budou bavit. A tenhle eskortík se určitě řadí. Mezi ně
ostatně jako dost vozů z té skupiny A8, kde je celá řada perfektních mašin. Hodně jich tam je záčkem. A je to taky paráda. Samozřejmě legendární Subaru Impreza. Ta 555 s tím legendárním zbarvením. Je tam také jeden starší Lancer a Toyota Celica. Myslím, že se také fajn jede. Ale ten Escort mi z nějakého důvodu sedl asi nejvíce. No a tady jsme byli ve finiši. Takže máme to za sebou. Takové kratoučké video. Myslím, že jsem nic podobného asi ještě nedělal úplně. Teďka jsem v poslední době buď streamoval ty rally delší z nějakých online šampionátů, nebo natáčel nějaké tutoriály, jak vám třeba pomoci s něčím, co byste ohledně RBR chtěli vidět. No a teď jsem si řekl, že zkusím něco takového. A dejte mi vědět, jak se vám to líbilo. Díky vám tady ještě jednou všem, budu se tady loučit. Mějte se krásně, pište také do komentů, co třeba byste chtěli vidět, jaké RZ-ty, jaké vozy, a pokusím se vám přání splnit a promyslím to všechno. Teď už opravdu mlčím, hoďte like, pokud se vám video líbilo, užijte si zbytek dne a zase někdy příště, ať už při rally, či čím u čehokoliv jiného, naviděnou, naslyšenou.